No, ukaž, jak mě dáš do pekla. Ukaž. No, to ti to moc nejde, Radachu. Ukaž, jaký jsi, Radachu. Ukaž, jak bafneš. Ukaž to. Ukaž. Kde pak je ten čert? Cítím tady pekelný smrad. Cítím tady vůni ohně a vůni smradlavého kožichu. Kde pak je ten čertiček? Já vím, že tady je ten čert. Já vím, že tady na mě za chvíli vybafne. Já už se bojím, já to cítím. Mě to neoblafne. Kostivě svrbí všechno. Kde jsi, ty čerte? Kde jsi? Kde pak je ten čertiček? Pak se schovává bab! Čertíček je... Ten Radach je Radachovatý! Radach se tam schovával! Kde pak se schováváš, Radachu? Kde pak se schováváš, Radášku? Čau, Radášek na hrášek! Co? Co, miláčku? Miláčku, ty Radašátko! No, já vidím. Miláčku. Nehápáš.